Tak ahoj lidi, já jsem Luko a vedle mě je tady Frajer 525. a kdyby chtěl Fred, tak můžeme mít společný kanál. Protože budeme mít. Jo? Tak koukejte, co budeme hrát. Pasivol. Tak můžeme. První budeme hrát, dobře. Já bych vás Nemá se to hrát, číko? ano, plný. Pána Jáda. To je šmejt. To je šmejt požíravej hoši. To budu říkat každý den. Pardon, zémanty. Je požíravej šmejt. Promiňte za mikrovami. Trošku zastavili počítač. Brzy si možná pořídím. Abyste slyšel, co říká. Ha, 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 to jste se posmáli. Luko, ještě ty máš jenom životy, ne? Nebo dva. Loví hostička. Hele, Luko, ne? What? Shit? What? Luko, tohle nedohraje dokud. To ještě z toho Milk Challenge hoši. Půl litr. Tohle je to třetí. Dneska možná vydáme 10 videí hoši. To ne. Teď vám ukážu prst. Jo, mě to kata. Máš. Zde je ten nápis. Koukejte na ten nápis. Trošku tam vadí jméno. Ale Shame Bababang. už kousek, bubí kousek. Kousek. Chod normálně 3 minuty. Může být, že by Luko i against proč jo? Oh, man. Fuck you, pan Zeman. Baví Zemane, ani chodím neumíš. Ale vidíte ten pupek? Tak tam se nedá ani vyjít do prdele. Blbče jeden zemanský. Takže to bylo až se přeměníme. Tak ano, Luko to tady prodrží svojí ručkou, jak vidíte. To ti asi je trošku tišíbe. No, musíte. To, že má napropěhat. Jako už proti, jo, ale jako to ještě nestane, tak zabiju, no. No mě je abije. Tak to máme hrát, no. Tak chod. Bum. Bum. Just space. Bum. Pozor na schod. Lidičky, jak asi už můžete vědět, že Jirka Král to natáčel, myslím, že Gogo, Ment a ještě někdo, teďka nevím kdo. Ještě já. Teď. A já. Lidi viděli si to, já už jsem byl ve fázi padání, ještě jsem ani nespadl. Nebo já.
Jak jsem úplně nahlej a když jsem nespať, to byl úplně, it's a hack. Jak vidíte, Luko nevím Babička. moc anglicky. Jeho bába. Jestli chcete vědět. To tvoje vole. My grandma. Tak jdi. Tak já chodím, Jestli ale... byste... ne, Počkej, požrali. počkej, jestli byste chtěli, tak můžeme mluvit i cigánsky. Napsat do popisku. Please. Takže jestli dojdu. Že takový, na tom oleji mi 5krát spad. 4 životy. Wow. Jsem ještě ani jednou Rebel, už je rebel, paja rebel. Jméno možná změníme, ne, určitě ho změníme. Bude to Luko a Frér. Pajka. Luka fajka prostě, no. Ale prostě jakoby fotku tam necháme stejnou, jo? Ne. To vyměníme. No, tak jo. Promiňte, že kejvu s rukou, trošku mě bolí. Já si to něco takový polštářek. Kodně. Už aby jsme měli tu selfie tyč. Ty jo, už již 3 minuty. Dělej. To videjko nemůže být 10minutové, tam se porušili. Možná, jenom možná večer vyjde nový díl z toho jaj. Do Sifu prdele. Games. Schody nenávidím. Taky ne, to je nejhorší věc na této hře. Musíš úplně jako ze začátku tam vkročit. Jasně, pojď sem. Přišel jsem. Náš kamarád. Tele taky natáčí na YouTube. Ty koksonaute. Levej. Rebel. It's a rebel. Zase 3 životky. Nespadni. Och. Ale jak jste viděli, Aspoň se snažil. no. Jalej. Máte rychle ten Pozdrav do videa radši. Serus lidi, já jsem Horvy. Nám to úplně stačí. Fakt. Kurňa! Teďka jde hrát Horvy. Jasně. On jim to Kurňa. ukáže. Kodňa. Aha, jo, hnedka připravíme schodu. Lidi. Dělej. Teď koukejte. Já jsem se dostal nejdál. Tak ty vole. Jo, Takový ty ale je tam. Ty vole, protože je vzal hetkou. No tak Ale to viděli jste teď, jsem chodil takhle úplně. to tam. Navíš na mě. Jo. Koukejte, jak to chodíte takhle. No, tak to by mohl být konec videjka. Tak ahoj lidi. A serus. Seru. Serus.